V rámci 36. kola šance ligy se utkal VHK Robe Vsetín s Horáckou Slávií Třebíč. První třetina nedopadla pro domácí dobře. Během 10 minut inkasovali 3 branky, když se nejprve těsně po přesilovce prosadil Ferda. Než se Vsetín vzpamatoval, inkasoval po druhé. Po dalších 53 sekundách totiž tečoval Lukáš Nedvídek šikovně ze vzduchu nahození Brože a Gába nestihl na přesnou teč zareagovat. Pro Gábu tím utkání skončilo, mezi tři tyče putoval Šelepněv. Ani jemu ale v úvodu zápasu štěstí nepřálo, Valaši se sice do soupeře zakousli, Třebíči ale stačil jediný rychlý protiútok a rázem to bylo 0-3. Špatně postavení domácí zcela zapomněli na Václava Čejku a jeho bomba z levého kruhu zapadla přesně k tyči. Ve 35. minutě si přesilovku zahrál Vsetín a Lapač si mohl poprvé zakřičet gól. Obléhání branky zakončil kanonýr Luboš Rob, který sice pálel ze značného úhlu, svou křížnou střelu ale umístil přesně k tyči. Ve 47. minutě ale výborný Jonák dokonale načasoval přihrávku zpoza brány a na brankovišti číhající Radim Kucharčík pohotově poslal puk do sítě. Jednu z početních výhod Vsetínští těsně před polovinou třetí periody potrestali. Vyloučený Kusko jen přihlížel rychlé kombinaci Vsetínských, na jejímž konci uklidil Ondřej Kopta puk zblízka do branky a na Lapači bylo srovnáno. Nápor domácích vyvrcholil necelé 3 minuty před koncem. Ondřej Slováček zakončil další domácí přesilovku ranou od modré, která zapadla do levého horního růžku Jekelovy brány. VHK tak porazil Třebíč 4-3.